den. Kontrola občanských průkazů, prosím. Dobrý den. Připravte si průkazy, prosím. Váš průkaz, prosím. Vaše průkazy. Počkej, teď to schodil, že se... Děkuji. Děkuji. Váš průkaz, prosím. Slyšel jsi? Padám, padám, pohyb! No nezvi, co je hodný? Zbal to tady, honem! No tak dělej! Dělej, člověče, je to rozkaz! No tak co je? Starý mě posílá, máš tady návštěvu z Prahy. Návštěvu z Prahy? Náramně tajemnej hlavou. Přijel v civilu v ohromným bouráku s šoférem. Více vím, člověče, rozkaz zní dopravit zemana okamžitě na stanici. Tak jsem u Vojclu zrekvíroval tuhle MLku. To zvíře. No co koukáš, sedni si za mě a jsme tam ani cvaj. Ty jsi teda ohromnej. Já myslím, že jsi přijel na brigádu a ty mi ještě kradeš lidi. Je, lidi tě to živí, ty hemelko. Nemohli byste si na stanici rozdělit služby nějak rozumně? Abyste mě píchli. Tak to si dáto pošlete písemnou žádost. Pojď blíž. Vidrovi. Odpověď no. Promptně do 3 dnů. Trhni si nohou taky ty. Blíž. Se fest. Daleko. Hemelka, je to divoká. Hotový rodeo. Polní poměnko. Tak prosím, pánové. Jirko, vypadnout, rozuměno? Jsem major Šlár, z 5. oddělení ministerstva. Přesvědčte se. A nestůjte v pozoru. Vypadáte dobře. Kolik času potřebujete, abyste se oblékl do civilu a zbavil si věci? 15 minut by stačilo. Tak se do toho dejte. Ale já opravdu nechápu. Všechno pochopíte. Teď pojedete se mnou. Přivěte toho druhého. Jakmile začne výslech, odejdete. Zůstanete ovšem bezprostředně za dveřmi, kdyby bylo potřeba. Vězeň číslo 236 se hlásí. Stačí, Jankvici. Potřebuju vaše svědectví. Identifikaci. Svědectví? No, to se divím. Chovám se jinak vzorně, prosím. A... To je mi známo. Ačkoliv ve své bývalé funkci velitele opavského gestapa jste si vzorné chování představoval docela jinak. To tedy jen, abyste se mi tady samou slušností nerozplakal. Pojďte sem. Znáte tohoto muže? Nech se vypovídat. Kdo je to? Vy tam otočte se. Tak co? Znáte ho? Rozmyslete si to. Chci slyšet jen pravdu a dovedl bych ji ocenit. A to snad při vašem doživotním trestu není nepodstatné.
Kdo je ten muž? Jmenuje se Richard Lipinský. Je z Hlučína. Od kdy ho znáte? Od roku 1942. Spolupracoval s velitelstvím gestapa v Opavě i v Ostravě mezi horníky, hlavně katolíky. Národnost? Čech, Němec, Polák? Mluví stejně dobře česky, polsky i německy, jako my všichni z toho kraje. Kdy jste ho viděl naposledy? V březnu 1945 přešel frontu do Polska. Proč? Měl úkol. Dostat se do týhle bolševiků. Na Ukrajinu. Navázat spojení. Připravovala se poválečná spolupráce polských a ukrajinských nacionalistů. Lipinský je určitě jejich člověk. Má na svědomí několik vražd horníků. Ano, je to on. Ty zradná svině! Cilfe! Lipinský! Co si to dovolujete? Svině! Podívejte ho! Lipinského mi tady nechte! Bravo, Honzo. To byl parádní výkon. Nedáš se nakonec divadlu? Jsi pořádku. Ale jo, to je dobrý. A vy jo, moc krmíte. Ještě má pár rošťák. No. Nemáte někdo cigaretu? Ne, to máš. Dík. Za ten zásah, promiň. Hlavně, že v tobě Hauklíc poznal Lipinského. Ani vteřinu neváhal, dobře jsem po něm koukal. První zkouška nám vyšla. To je ohromně důležitý. Můžeš se potkat s někým, kdo Lipinského znal? Ukaž se. S těma vlasama by to chtělo něco udělat. Ale co? No, možná, že trochu zkrátit, ne? No, možná, možná. No potom to obočí má hustší. Správně. Co když se s někým spojil před svou cestou vlakem a znovu se s ním má setkat? Ačkoliv ten příští ho rozhodně neznal. Poslechněme si to ještě jednou od toho vlaku. Na vlak jsem nasel v Brně. Kam jste jel? Do Kubina u Oslavan. Proč? Oblidout si místo příští schůzky. S kým jste se měl setkat? Neznám ho. Slyšíte? Neznám. Má se prokázat zlatým křížkem. Podobným, jako mám já, s rubinami. Komandant Bandera vydal je. Mají různý počet rubínů. Podle zásluh je to poznávací znamení. A kolik rubínů má mít křížek vašeho příštího partnera? 8. Kde jste se měli setkat? Při kostelíku svaté Anny. Kota 428. Blízko Oslavan. Je tam zbořený klášter. Je poddolovaný. A přístup zakázán. Chtěl jsem tam přespat, ale nemá legitimaci. Kdy jste se tam měli sejít? Příští čtvrtek. Přesně. V poledne. Kněze, prosím. Účel schůzky. Slyšíte? Účel schůzky. Doktore, prosím tě, udělej s ním něco. I nechci, sestro. Lipinský, vzpamatujte se! Už mu moc nepomůžu. Nastala agonie. Člověk osmička ví jak. Peníze. Prozmilo, mají. Boží. Vy spomínat kněze. Stejně, ale měl vitalitu.
s trojnásobným průstřelem břicha. Jiný by nepřežil ani převoz. A on nám ještě všechno o sobě pověděl. Až na to nejdůležitější, co mají před sebou. Takže Honzo, ve čtvrtek na kotě 428. Rozkaz. To jsem nečekal, že se po letech sejdeme zrovna při takovéhle práci. No prosím tě, já jsem rád. Už jsem se v Kateřinský hoře stejně nudil. Málem bych začal rybařit. Teď se nudit nebudeš. Víš, jaké riziko na sebe bereme? Vymodlil jsem si tenhle pokus na ministrovi hned, jak jsme s doktorem zjistili, že se ti Lipinský podobá. Všichni s tím nesouhlasili, to víš. Akce je to nebezpečná. Budeme tě samozřejmě zajišťovat. Ale ve čtvrtek budeš s osmičkou tváří v tvář docela sám. Hodně štěstí, chlapče. Číslo 11. Ukázat. Vaše číslo? 8. Prosím. Protože nemáte na krku, vy nevěříte. Věřím. Ale to není otázka víry, nýbrž účelnosti. Jsem připraven se ho zbavit, kdyby bylo potřeba. Vy to nedbáte. Jste neopatrný. Odkud jdete? Z Krakova. Naše cesty se na nějaký čas spojí. Bude mi potěšením. Jmenuji se Mauer. Rudolf. Odkud jsem, to vás nemusí zajímat. Budeme mluvit česky. Jiná volba v této zemi není. Souhlasím. Já jsem Richard Lipinský. Jste sympatický. A máte jistě důvěru komandanta, když vybral právě vás k zajištění přechodu našich lidí přes Československo do Mnichova. Důvěru mám. Ale peníze k té akci, to je vaše věc, ne? Naše věc. Vím, kde jsou. Mám i člověka, který je zinkasuje. Ostatně vy ho znáte taky. Jo. Takže peníze budou. Na vás zůstane zabezpečit přechod pro nás tři a pak pro ostatní chodce. Já zajistím uložení zbraní. Možná, že budou ještě zapotřeby. Zbraně? Kde zatím jsou? Na cestě. Počkáme si na ně. Za 4 hodiny v Brně, v restauraci na Vídeňce. Přijedou ze Slovenska. Zbytky po letním pokusu o projití. Na Vídeňce budu včas. No, tak zatím. Nikam nepůjdete. O téhle chvíle zůstaneme spolu. Jen spolu. Nevěříte mi? Zákon Banderova štábu zní nevěřit nikomu. Ani sobě, to snad víte.
Mě to nemusíš připomínat. Osmičko. Moje číslo je 11. 11, slyšíš? Mezi náma je rozdíl, tak se taky podle toho ke mě cholej. Já budu dodržovat zákony štábu, protože ty v téhle chvíli víš víc než já. Ale jinak nebudeš poslouchat a držet hubu. Rozumíš? Držet hubu. Rozumím. A dám si příště pozor. Servus, Rudy. A? Bin ich nicht zu spät gekommen? Pardon, Deutsch oder? Nebo česky? Radši česky, víš snad jsi, ne? Willy Kleiber, majitel pohřebního ústavu z Vídně. Ze Žiliny momentálně, prosím, jinak chtěný Dunajem, nebo taky Heuliges aus Grinzing, das ist besser, ale to je přece Richard. Sedni si na zadek, Willy, a mlč. Je to on. A jestli se znáte, tak na to zapomeň. Ale přece můžu v hospodě pozdravit známýho. Pamatuješ, Richard? Krakov Agrární banka? Nevím, o čem mluvíte. Nikdy jsem vás neviděl, pane. Kleiber. Jarichtik, to je dobrý. Nikdy jsem vás neviděl, pane Kleiber. Tak abyste věděl, já vás taky neznám, pane Lipinský. Tak dost. Kdyby jsi byl takovej machravili, tak končíš. To ti přísám. No já, právě že jsem machravý, mě potřebujete. Můžu si dát gábel, než začneme pracovat? Dej si. Na večeři už ti čas nezbude. Vzdálenost ode zdi k administrativní budově. 37 metrů, přesně. Tady je pozemkový plán. Ukaž. Ten strážný bude v tu chvíli kde? Ve 20.30 přesně u hlavní vrátnice. Tam je největší nebezpečí, že by se někdo náhodně objevil. Zadrží ho. Je spolehlivý? Kolik dostal? No, ani tolik ne. Jenomže má důvod mlčet. Třetí okno v přízemí bude otevřený. Pak touhle chodbou, asi 15 metrů. Šestý dveře vpravo. Je tam nápis pokladna. Dveře zamyká hlavní účetní. Systém zámku. Dva patentní a dozický. Maličkost, 25 minut na to stačí. Poneseš mi nářadě, Lipinský, jako v Krakově. Pracuješ přesně, nejsi podělaný. Kasa je tady? Jo. Šířka metr na metr, výška 160, systém Wertheim, rok výroby 1913. 1913, já. Dvouplášťová popelová vložka. Znám. Jo, Vilím. Kolik času budeš potřebovat na tu Wertheimku? 4, maximálně 4,5 hodiny. V jednu přijdeš kolem zadního traktu. Když tam nebudeme, tak přijdeš znovu v 1.30. To už budou prachy v kufru a můžeme nasedat. Jo, mou taxu znáš, Rudy. 10% z obsahu kasy. Co s tím Vítkem uděláte, mě nezajímá. Štím? Jak si přeš. Tak. Páku. Hmm.
38 minut po půlnoci. 15 minut na skok. Kolika se zaspívá? Milion, myslíš? Nejmíň. Tenhle pivovar dodává po celý Moravě. Horko. Jako tenkrát v Krakově, že jo? Víc. Richtig, teď máme říjen. Tenkrát byl červenec, že jo? Červenec. Nebo konec června. Souhlasí, červen. Konec. Jdeme jako v Krakově, jo? Maurovi hlásím jenom polovičku týhle kačeny. Druhou si šábnem, štimt? Ty jsi tady šéf. Udělám, co chceš ty. Vidím, že máš furt rozum. Bylo dobrých těch 300 tisíc zlotých pro každého, co? Čas letí. Makej. Štimt. Ty jsi byl vždycky grant. Takže tě poslechnu a zařídím se po svým. To znamená, že Maurovi nepřiznáme polovinu, ale slabou třetinku. Všechno ostatní jde na mě. Z toho zase 10% pro tebe. Štím. Lipinský. Mein Gott, ta je naditá. To dopředu. Já šoupnu tenhle náš vejvar dozadu z nářadí. Jo. Všecko v pořádku? Jo, všecko. Kolik? Takových 250, 300 tisíc. Tak dá se, ne? Oni byli, chceš, aby nás rafli. Jezus Maria, to by byl malé.
čekal s Vítrudy, viď? Já taky, co naděláme? Jeď. Jsou ve voze všichni tři a v pořádku. Dobrá, sledování je zařízeno. Jedeme domů. Kolik bylo v té kase? 1 600 000. Stačí. Taky si myslím. Kam jedeme? Na místo určení. To je? Najíst se a vyspat. Nebo to ještě nemáš dost? Horkou koupel bych si dal. A pak prosím, pánové, 12 hodin nebudit. Budeš muset slevit, Vili. Dávám ti 5 hodin, ani o minutu víc. Musíme se dostat co nejdřív a co nejdál od Brna. Ať nemám legitimaci, krucifix, opak to nevíš. Nemůžu si dovolit chrápat někde mezi lidma. Tam, kam jedeme, že nikdo legitimovat nebude. Leda já. Hlavně si už máš místo přechodu přes hranici. Kde je to? Podle toho, pro kolik lidí. A nejdřív pro nás tři. A pak komandant určí, kdo a kdy půjde. Ty máš jen obstarat kanál, dobře zajištěný a spolehlivý. A zbytečně se nevyptávat. Argot, to teda sedí, tahle připomínka. Zrovna o tebe. Přechod je připravený. Kde? Jmenuje se to Kateřinská hora. Je to skoro na hranici. Taková zapadlá díra. Na druhé straně je Bavorsko. Jenom kopce, lesy. Hranice je skoro nehlídaná. Kdo převádí? Nějakej kadlec. Správce tamního zámku. Ale objekty prázdné. Patří to památkový péči, nebo jak, jak tady tomu říkají. Ten kadlec má roubky ještě z protektorátu, tak se mi drží jako štěnice. Hlavně poslouchá. Dobrá, řekl jsi mi dost. Důvěra za důvěru. Divná věc. Tenhle pohřební vůz projede všude. Nikdo se ho neodváží zastavit. Ani policajti ne. Zatím jsme v něm docela jistí. Ale kam v něm jedeme? Teď 2 roky po válce. Byl jsi někdy ve Vídni? Narodil jsem se tam. Veselý město, lisy. A dnes? Rozvalený skáza, hrob. Já se tam nechci vrátit. A vůbec nikam, kde jsou trosky a má války pokrk. Tak proto nosíš svůj kříž v kapse? Aby se mohl snadno zahodit, co? Svítá. Mám svůj plán. Poslouchám. Všechno je připraveno. Emisar štábu, pan Richard. Pan Kleiber, specialista. Já se hluboce kladím, důstojný otče. Nejdřív myslím, kdyby se tu někdo objevil. Ano, nebo štíka.
Kam? Tady bratři vám pomohou. Tak chlapci, pojďte na to. Následujte mne. Opatrně, chlapci. Náklad je háklivej. Uklouzití se trestá smrtí. Děkujeme vám, opate, za azyl pro nás i pro náš národ. Bůh si přeje, abychom bojovali proti společnému nepříteli. Třeba jen pomocí, když zbraně už nemohou. Tím jsem definitivně skončil, Rudy. Teď jenom vyspat a mažem dál. Jedeme na hranice. Prověřit přechod. Myslíte, že bychom mohli dopravit do bezpečí stejnou cestou poklady několika klášterů? Musíme dostat z této bezbožné země církevní zlato. A jak ho tam teda chcete dopravit? Tímtéž způsobem. Tímtéž pohřebním vozem. Proto jsem vás chtěl požádat, abyste ho zatím tady nechali. Co je to za pitomý nápad, Rudy? Všechno vám vysvětlím. Bratři už dokončí tuto práci sami. Prosím, snídaně je připravena, lůžka také. Jednotky komandanta Bandery byly na Slovensku rozbity. Zbraně zůstanou zatím zde. Přes váš klášter budeme řídit chodce. A vy je budete posílat do Kateřinský hory. Pokud k tomu dostanete příkaz. Musí chodit jednotlivě. Hlavnější pásmo není žádná promenáda, jako v Karlsbadu. Totéž se týká pohřebního vozu s pokladem. Musím najít nějakou slušnou cestu pro takovej náklad. Takže čekat. Čekat! Tu káru jsem se přitáhl ze Slovenska já a já s ní taky pojedu dál. Nepojedeš. Jak se chceš dostat do Kateřinský hory? Po svých nebo vlakem? Aby Lipinský ho chytli a nás s ním? Postaráme se o vaši bezpečnou dopravu. Ještě dnes odpoledne vyrazíte. Poklad za vámi pošleme nejpozději za týden. Stint, nic vezmím, důstojný otče. Nervy. Jdu si lehnout. Přeju dobrý den. A co ten tvůj člověk ze zámku? Uklidí nás hned? V Brně už brzo vyhlásej poplach. Do večera v noci policajti zašperujou nějakou silnici. Do té doby jsme tam, nebo jdeme do Kateřinský hory a vízo. Už jsem promyslel jak. A spojení s klášterem a signály pro chodce a hlavně pro ten zlatý náklad. Kdy za náma přijede, jak to chceš obstarat? Máte tady telefon. Smluvíme hesla, teď hned. Telefonem. Já vím, co mám dělat. Thank you.
Chápl to? Jo, řekla, že za hodinu, za dvě to bude na místě. Jedem. Fajn. Co si přejete, prosím? Teď tady byl člověk v placaté čepici. Posílal někam něco? Ano, tady ten telegram. Ukažte. Ale ten už je odeslaný. Výborně. Pracujete bezvadně. Tak tady ti je vedu, ty kupce. Počkej, představím tě později. Teď je důležité jedno. Potřebu pro nás, pro všechno ubytování na pár dnů, než nás stihne jistý náklad z Moravy. Ten půjde přes hranice první a my s ním. Jasný? Potom po nás přijdou další. Jo. To můžu zařídit. Ale je tady jeden, tak říkajíc, kardinální problém. Kdo z vás platí? A kolik? Já. Tady je dost. Taxa. 25 táců. Za person. To není málo. Má smysl pro realitu. To žeru. Jezus Mara, jak dlouho chcete tady handlovat v té zimě? To nemáte teplejší cimru za ty nekřesťanský prachy? Ale mám. Musíte zadem kolem městečka. A parkem do zámku. Nikdo vás tady nesmí vidět. Tudy. Rudy, Rudy, šachy hraješ jak v mateřský školce. To vás teda v SS naučili mizerně, to teda já. Nežvaň, pořád jen žvaníš. Ještě jednu? Mám toho dost, všechno nebaví. To budeme tady devátý den. Auto nikde. Nebuď netrpělivý, na takový náklad stojí za to čekat. Co s tím uděláme? Co my? Svůj podíl z kasy si dostal, tím jsme si kvit. Táhni si po svých. Tady nebo v Rajchu, mě je to jedno. Nemusíš s náma vůbec přes hranici. Mně se tak lehko nezbavíš. Přece nechceš, abych věřil tomu, že to za to šoupneš do prvního bavorského kláštera. Drž hubu! Chceš, aby se probudil? Je to fanatik. Jedenáctka. Blázne. Se mnou nebyl v Krakově. Nevěděl, jak jsme se šábli. A vůbec. Od začátku se mi zdál divný. Už v hospodě. Mám čuch na lidi. Otevřte! Otár! Jde tam? Zpráva, na kterou čekáte. Každou chvíli tady můžou být s pohřebákem. Co je? Zbudím ho. Jen ho nechte spát. Dejte to sem.
zkusím s vámi mluvit. Ach co, pánové, má jednání tét a tét, jak se říká. Nebudu rušit. Jdu se vykoupat. Jestli jsem tomu dobře rozuměl, chtěl jste jednat bez něj. Rozuměl jste dobře. O čem? Po přechodu přes hranice. To je domluvený. Čas i cena. Nedělejte se hloupým. Ať jste kdo jste, a on taky. Dostanete 10x víc, než jsme dohodli. Mám na to spoustu peněz. Mám, kolik budete chtít. Čas dostanete i ve zlatě. Nedávejte mu tu zprávu. Domluvíme se jen my dva. Pomůžete mi se zlatem přes hranice, ale převedete jen mě, samotnýho. Já už riskuju všecko, nic jiného mě nezbývá. Myslete trochu, tady je sráb. Nikdy v životě už nepřijdete k takovému mění. Tak co? Vraťte se tam. Já si to rozmyslím. Musíte čekat, tak tady máte něco na čtení, abyste se nenudil. A abyste si nemyslel, že jste sám bohatej. Mluvíte snad o sobě, Mauere? Jménem zákona staňte. Tenhle podnik zavíráme. Ruce vzhůru. Hoďte nůž. Rychle. Přijeli? Přijeli. Se zůru! Vystupte! Co je? Tady nás ty pitomče! Proč jsem je nezdrhnul? Proč jsem táhnul s váma, až jsem já idiot? Neboj se, milý. Tebe nedostanou. Krást už nebudeš. Než vanit teprve ne.
Udělat fotky. Všechno přesně spočítat. A odvést do Prahy. Bolí? Tady, na krku. Krk ani tak. Tady taky? Tako ta ostuda. Nechat se odrovná takovým. Kdo to vlastně byl? Jak se opravdu jmenovali? Tak co? Šestka a osmička. Nic víc. Postěhujte se, poručíku. Kam, prosím, pěkně? Vejš, jak už to bývá za dobrou práci. Mám jednu podmínku. Co pak? Tady Honzu Zemana chci sebou. Splněno předem. Dej mi tu svou jedenáctku, Honzíku. Jo, a děkuji ti, že jsi nám ty nositele křížů narejdoval na hesla a sem do Kateřinský hory. Vyměníme jim je postupně za želízka. Všem. Thank you.